Srdcem v country. Aneb víkendové muzikantské povídání nejen o hudbě. Každou sobotu od 6 do 7 hodin večer. Na Country rádiu. Country se dá milovat, anebo taky nenávidět. V pořadu Srdcem v country se mohou objevit muzikanti i nemuzikanti, ale jedno musí mít společné. Jejich srdce musela alespoň lehce zasáhnout country hudba. No a s takovými lidmi si já rád povídám. U dalšího dílu tohoto pořadu vás zdraví Milan Schmidt. Srdcem v country. Na Country rádiu. Sebral jednou běrny lodě, rád by svýho otce viděl, který tenkrát v Grónsku bydlel, jenže plán mu nevyšel. Řeknu vám to na rovinu, von ten běrny Grónsko minul, leč narazil na pevninu, o níž nikdy neslyšel. Hej chlapi, to se podá, moře je jen slaná voda. Hej chlapi, to se podá, opouštíme známej šelf. Chlapi, to se podá, přihořívá samá voda. Hej, chlapi, to se podá, vyplouváme já a lej. Měli jsme z něj trochu srandu, u nás doma na Islandu. Leif Eriksson sebral bandu, od Bjerny ho koupil loď. A já jsem se k němu přidal, on ten Leif je vážně třída, když si loknu, má i křídla, neboj se a s náma pojď. Hej chlapi, to se podá, moře je jen slaná voda. Hej chlapi, to se podá, popouštíme známej šelf. Hej chlapi, to se podá, přihořívá samá voda. Hej chlapi, to se podá, vyplouváme já a Leif. Nalejvejte medovinu, ať mám řádnou kocovinu, buď se vrátím nebo zhynu, vítr plachty nadouvá. Sám nevím, co tam najdu, tam za mořem ve Vinlandu, hlídejte mi moji chajdu, vrátím se za rok či dva. Hej chlapi, to se podá, moře je jen slaná voda. Hej chlapi, to se podá, popouštíme známej šelf. Hej chlapi, to se podá, přihořívá samá voda. Hej chlapi, to se podá, vyplouváme já a Leif. Když přistáli jsme na pobřeží, hezká holka kolem běží, nechat jsem jim mohl stěží, za ženu jsem si ji vzal. Postavil jsem novou chajdu a zůstal jsem ve Vinlandu, nevejdou se na palandu, děti, co nám Odin dal. Hej chlapi, to se podá, moře je jen slaná voda. Hej chlapi, to se podá, opouštíme známej šelf. Hej chlapi, to se podá, přihořívá samá voda. Hej chlapi, to se podá, vyplouváme já a Leif. Jo, to bude jednou bžunda, představte si pro Kolumba, až si boty kabát sundá a najde tu našince. Tak milí posluchači, přeji vám krásný podvečer a je tady další pořad, ve kterém mapujeme nová CDčka známých nebo třeba i méně známých interpretů, jenže v tomhle případě, jak jste asi poznali, jde o slavného interpreta. To si troufám dokonce říci, protože mým dnešním hostem je paní Radka, kterou ovšem na pódiích známe pod pseudonymem Raduza. Dobrý den. Dobrý den, já vůbec nechápu, proč mi uvádíte moje jméno. To je stejně všude volně dostupný, že jo? A nechcete? Nebudeme se bavit o Radce. Teda pojďme se bavit o Raduze a možná řekněte nám to, co se vás už asi ptal každý stokrát, proč Raduza, kde jste no, k tomu přišla? Já jsem k tomu přišla tak, že jsem byla jako hrozně oblíbená v každém kolektivu, do kterého jsem přišla a dali mi děti takovou přezdívku, která celá zněla Raduza, Meduza, Čuza, Protéza v Aspiku. Jo. No a strašně mě tím trápili, až jsem se protrápila celou základkou na střední školu a na té střední škole už jsem se tak začala představovat, teda ve zkrácené verzi, jenom jako Raduza. A pak jsem si řekla, že vlastně, když jsem začala hrát, pod jakým jménem teda budu vystupovat, tak jsem si říkala, a já si vezmu to jméno Raduza, oni mě tím chtěli ponížit a já si z toho udělám super obchod. Značku.
Ta značka vyšla stoprocentně. Důkazem toho je i to, že další CDčko, které je na trhu, tak už teď se jeví jako velmi žádané, tedy alespoň co mohu posoudit podle písničky, kterou tady hrajeme, protože my vlastně už máme ve vysílání nějakou dobu zařazenou písničku z tohoto nového alba, kterou jste naspívala s Robertem Křesťanem, a ty ohlasy jsou neuvěřitelné teda zatím zpátky, takže k tomu se ale ke všemu ještě dostaneme, protože to CDčko představíme úplně celé, ne, ale přeci jen hodně. Takže první písnička, kterou jsme slyšeli, se jmenovala jak a o čem to bylo? Tak tahle písnička se jmenovala Leif Erikson a byla inspirovaná domácí výukou dějepravy a sice zámořskými objevy. Protože já jsem učila dějepis tak trošku nonkonformně, například když jsme se učili o Tudorovcích a já potřebovala vyprávět o Marii Tudorovně, tak jsem začala tím, že jsme dělali koktejl nealkoholický, samozřejmě Bloody Mary, a říkali jsme si, proč Bloody Mary, co to je Bloody Mary a proč jí tak říkali, a myslím, že děti to už do smrti nezapomenou. No a tak jsme přišli k zámořským objevům a já jsem říkala, hele, objevení Ameriky je hloupost, protože v Americe předtím lidi byli, ty už ji dávno objevili někdy v neolitu, takže tam prostě nejde o objevení Ameriky, ale o prvního člověka, kterýho máme doloženýho, že do té Ameriky doplul, a dostali jsme se k Leifu Eriksonovi, který tam doplul někdy v desátém, na přelomu 9. 10. století, takže ještě nějakých 500 let před Kolumbem. Je to opravdu doložený, našla se tam dokonce vesnice, je doložený obchod mezi Vikingama a Newfoundlandem dnešním, a odraz toho je i v ságách. Takže dnes to bude nejen o muzice, ale dovíme se něco nového. Já se přiznám, to jsem vůbec netušil, tohleto. No. Děkuji tedy za osvětu. No, prosím. No a protože jsme v rádiu, tak teď si zahrajeme další věc, takže řekněte, co byste navrhovala. Tak já bych dala další, která je inspirovaná domácí výukou, ale fyziky, a jmenuje se Keplerovy zákony. To už je trošku bližší, ale taky plavu. Pojďme si jí dát. Měsíc, bledej fláma a flink mi o parapet cink a poznal se dál. Do sklenky mé si namočil red a já poznala hned, jak nerad je sám. Sám se nocí toulá, pak celý den sám vyspáváš, voda, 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 milenců. Dát všechen svůj cit a pak sám nocí jít, to není žádná zábava. Také prý měl v mládí svůj sen, láskou byl unesen a zemi vyznal svůj cit. Leč ta kráska modrava si s ním jen pohrává a on její satelit. Už od velkého třesku stále krouží jenom kolem ní, vada, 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 za nocí z hlubin jejich moří márně se jí dvoří, už je to vážně k bláznění. O měsíci, ach, nežaluj, že kolem země kroužíš sám. Kolem Saturnu krouží lun 1,80 a to je teprv konkurence, na svět přihledí jen skrz vodopád slz, je dočista zhrzen a neví, co s tím. Jak rád by měl nalím cirůž, leč do kráterů už padá jen sín. Prý ani Neil Armstrong moc dlouho se nezdržel, švada, vada, nova, tak se domnívá, že bude to tím, že jeho přitažlivost a sex appeal je šestkrát menší, bohužel. O měsíci, ach, nežaluj, že kolem země kroužíš sám. Kolem Saturnu krouží lun 1,80 a to je teprv konkurence. Mm-hmm.
měsíci, jak nežaluj, že kolem země kroužíš sám. Kolem Saturnu krouží lun jedno 80, a to je teprv konkurence. Měsíci, nehleď na věc tak temně, vždyť tvá láska se mě od dob, kdy vesmír tu je. Tak jako ty kolem ní, ona kolzáře sluneční po daných drahách rotuje. Tvá představa je vzdálená realitě na hony, švoda, vada, no, voda za to, že sám si na nebi zbyl, nemůže tvůj sex appeal, leč Keplerovi zákony, za to, že sám si na nebi zbyl, nemůže tvůj sex appeal, leč Keplerovi zákony, oh yeah. Dnes je hostem pořadu Srdcem v country Raduza a povídáme si o novém CDčku. Já jsem vlastně ještě neřekla ani, jak se jmenuje, tak to řekněte vy, to bude i lepší. To CDčko se jmenuje Nebe je odemčené a protože vznikalo v lockdownu a ten lockdown byl dlouhý, tak to je dvoj CDčko. Mm-hmm. A já jsem každý ten disk, každému tomu disku jsem dala samostatný název, jako kdyby to bylo, byly kapitoly, takže ten první se jmenuje Kerosin a ten druhý se jmenuje Nezhasínej a celý dohromady Nebe je odemčené. Mm-hmm. Dobře, tak to rozhodně nepředstavíme celé, na to čas nebude, to už je mi teď úplně jasný. A navíc se budu ptát i na věci, které možná úplně nesouvisí s tím CDčkem, ale souvisí s vámi, protože to si budeme povídat. Já nevím, jestli jsem vás vůbec už někdy tady v Country Radio potkal, ale pokud ano, tak to bylo hodně, hodně dávno, hodně. Další vlastně vaše práce trošku souvisí s tím, co prý údajně máte ráda. Vy prý strašně ráda cestujete a je to i proto, že na těch cestách se vám daří víceméně sbírat nějaké podklady pro vaši další práci, která souvisí s lidovými písněmi nejrůznějších národů. Je to tak, platí to pořád a která je vám vlastně nejbližší z těchto těch? No já si nemyslím, kultur. že bych inspiraci hledala při cestování. Já píšu především o svém životě. Ale při tom cestování spíš mě, teďka dlouho, že jsme nikde nebyli, ale bavilo mě to setkání s těma jinýma kulturama a když jsem měla to štěstí, že jsem se třeba někde v zahraničí potkala s nějakýma muzikantama, tak mě bavilo dívat se, jak se to dělá někde jinde a je pravda, že mě to vždycky ovlivnilo. Teď teda jsme byli zavřený, všichni, každý na svý židli jsme seděli, takže žádný ovlivňování moc nebylo, ale zase jsem se naučila jiný věci, třeba jsem se vyučila brašnářkou a začala jsem hrát na ukulele a na banjo a na elektrickou kytaru a skládala jsem strašně moc. Vy jste neuvěřitelně aktivní, mě totiž zaujalo na tom a proto jsem o tom začal mluvit, že když jsem si o vás našel nějaké informace, tak jsem se dočetl, že k tomu cestování máte velký předpoklad i díky tomu, že mluvíte několika jazyky. Jak to děláte? Já prostě neumím pořádně ani česky. Tak já prostě nevím. Já nevím. Já když jsem byla dítě, já se učím jako dítě, takže my jsme někam jeli do Bulharska, já jsem se vrátila, mluvila jsem bulharsky. Pak jsem to zase zapomněla, když jsme tam nejeli, nebo to samý s polštinou. Takže já, když jsem se učila anglicky, tak jsem seděla v hospodě s kamarádama, Američanama a když oni brali věci do ruky a pojmenovávali je, tak já jsem se snažila odhadnout, co znamená. No, jako dítě jsem se učila, což ale vedlo k tomu, že nemluvím gramaticky správně, ale domluvím se. Takže. No a o to jde na cestách. A některé jazyky jsem se učila ve škole, třeba italštinu, francouzštinu, ruštinu, polštinu sama, z knížky pro samouky, turečtinu takhle tím světem, ale tam opravdu řeknu jenom pár vět, už tam už moc neumím. No a angličtina samozřejmě to už jste naznačila, tak jo, to je jazyk, který ovládáte taky. Domluvím se, no. No tak to je paráda, tak mě by zajímalo právě a zajímalo mě, jak se to učíte, protože já se učím anglicky asi 20 let a naučil jsem se říct akorát I'm sorry, I don't speak English. Ale zase všichni rozumí a dávají zatím vědět. Hele, já mám kamarádku, která prostě roky místo happy New Year říkala Happy New York. No, a stejně se domluvila a všichni měli strašně rádi a pořád jí mají všichni zejména New Yorkčani. Jo, mně to přijde super.
Takže jazykově vybavená Raduza samozřejmě teď tedy už nakousla trošičku covid a tím, že jí to přineslo možnost zase získat další, jak bych to řekl, další záběr teda, ale k tomu se dostaneme potom hlavním, to znamená zase po muzice. Pojďme si představit další písničku z toho dvojalba. Tak já bych pustila teďka písničku, která souvisí s těma jazykama. Já jsem udělala několik překladů nějakých písniček. Tahle ta zrovna je teda z angličtiny. Při jejím překládání jsem se dozvěděla, že to není lidová, ale že je to umělá píseň, napsaná někdy v půlce 19. století, tak aby vypadala jako lidová skotská. Jmenuje se My Bonnie Lies Over the Ocean a já jsem jí přeložila jako k australským břehům. Country Radio. Má láska se ve vlnách ztrácí. Dnes pluje až za oceán. Můj strach se mi ozvěnou vrací. Dnes odplouvá všechno, co mám. Zdá se mi za smutných nocí, že mou lásku si vzal hlubin hněv. Ach, Bože, jen o jedno prosím, vrať mi mou lásku zas zpět. Kéž se vrátí ta loď, která z přístavu vyplouvá. Kéž se vrátí ta loď, na níž je láska má. Až dopluješ k australským břehům, smutná a znavená, až půjdeš spát, kéž cítíš všechnu tu něhu, kterou chtěl jsem a nemohl ti dát. Kéž se vrátí ta loď, která z přístavu vyplouvá. Kéž se vrátí ta loď, na níž je láska má. Dnešním hostem pořadu je Raduza a posloucháme písničky z dvojalba Nebe je odemčené.
Já jsem se radši podíval, abych to nějak neskomolil pro jistotu. Je to pro mě novinka. Vy máte, nebo podle toho, co říkáte, jste velmi, jak bych řekl, pracovitá žena, protože jednak tedy ty jazyky zvládáte, jednak ty hudební nástroje říkáte, navíc jste v době covidu teda si osvojila další profesi. Nicméně já se vrátím k té původní. Vy máte vystudovanou konzervatoř, jo? Čili jste muzikantka profesionální se vším všudy, co k tomu patří. A vaším dalším takovým oborem, kromě toho, co posloucháme, je vážná a scénická hudba. A řekl bych, že docela významným, podle toho, co jsem koukal, co máte už na svědomí v tomto směru. Co s tím udělal ten COVID? Asi žádná sláva, co divadla stály, nebo naopak, byl tam prostor pro práci nějakou domova? Já už jsem pro divadlo nepsala strašně dlouho, strašně dlouho. Trošku mě to mrzí, protože je to práce, která mě baví. Naposledy jsem napsala melodram inspirovaný osudy Anity Garibaldi. Ten byl přímo koncipovaný pro symfonický orchestr, pro mě a moje spoluhráče Pepu Štěpánka a Mildu Dvořáčka. Takže to bylo 2018, takže to je naposled, co jsem psala nějaký větší obsazení. No a já zas naopak teďka utíkám od toho velikého obsazení k tomu úplně solitérnímu hraní, takže jsem se začala učit na elektrickou kytaru, chodím normálně na hodiny a dávám dohromady další projekt, který bych chtěla natočit naživo úplně sama bez hostů. No tak je to i praktické v dnešní době zejména, když člověk je soběstačný a nemusí se na nikoho dalšího spoléhat v tomhletom směru, tak ta praktičnost je tam jasná. Dobře, od scénické hudby se vrátíme k tomu vlastně, co máme před sebou. CDčko, vaše diskografie je neuvěřitelná. Já to teda nemám úplně spočítaný, ale co jsem tak já jako letmo... Ne, takže mi neřeknete, já jsem to odhadl tak na 15 kousků. Asi jo, asi a tak možná nějak, jo? Asi 15 nebo 16 nebo něco takového. Je tohleto nové nebo nejnovější něčím výrazně jiné než ty předchozí? Já si myslím, že je asi nejotevřenější, jak jsem se stádla a dneska mám mimochodem narozeniny. Dneska je mi 49, takže jak se mi jako vršejí ty roky jeden na druhý, tak je mi čím dál tím víc jedno, co si kdo pomyslí o tom. Co jsem zač. Správná filozofie. Takže, protože co, jako teď je to úplně jedno. A prostě si říkám ještě víc, co chci, než když jsem byla mladá, je to strašně uvolňující. Tak já vám každopádně gratuluji k narozeninám. Děkuju. A to CDčko, které tady máme před sebou, zase teď potrhneme další písničkou. Když říkáte, že je takové nejotevřenější, tak v jakém slova smyslu to myslíte? Jakože vy sama se tam nejvíce otvíráte? No, rozhodně. Já, jak říkám, já jsem vždycky všechny písničky nebo většinu písniček psala o sobě, ale tohle to je opravdu úplně až do ledví. Já bych asi... My teďka budeme pouštět písničku? Tak já bych asi pustila písničku, kterou jsem nenapsala vůbec. Kterou jsem jenom uchopila jako prosbu, kdy ten lockdown byl nejčernější a nejsmutnější a nesměli jsme vůbec nikam a ty moje děti doma plakaly, že nikoho neviděli už rok a půl. A já jsem totiž natočila chorál svatý Václavé a nahrála jsem ho na banjo a doprovází mě ještě na kytaru kolega Pepa Štěpánek, takže je to takový modernější, nebo spíš teda instrumentálně modernější zpracování, ale ta naléhavost té prosby k tomu svatému Václavovi, ta tam pořád je, takže já doufám, že mi to lidi odpustí, že to hraju na banjo. Country Radio. Svatý Václave, ve vodočeské země, kněže náš, prozdaný Boha, svatého Ducha, Kyrie eleison. Tomu, ktož tam pôjde.
oheň jasný svatého ducha, Kyrie eleison. Srdcem v country na Country Rádiu. Hostem pořadu Srdcem v country je Raduza a hrajeme si z alba Nebe je odemčené. Vy jste říkala teď vlastně před tou písničkou nebo před tou melodií, že je to vlastně věc, která není vaše, zcela pochopitelně. Nicméně vás asi nikdo nemůže podezřívat z toho, že byste ji tam dala, protože byste tam zrovna neměla co dát, protože vaše, vaše hudební plodnost je neuvěřitelná tedy jaksi. No. Já myslím, že vy ze skládání nemáte žádný problém. Jak to děláte? Kde berete vlastně inspiraci? To samo to tryská, nebo potřebujete si navodit nějak? Pořád. To vůbec se to jako nezastavuje nikdy. Úplně největší schizofrenie byla, když jsem napsala písničku Těžký věci, když jsem na jevišti stála a hrála jinou písničku. A to už bych nikdy nechtěla zažít. Teďka vlastně jsem vydala CDčko a já už mám materiál na 1,5 dalšího CDčka. Pořád to jako chodí. A někdy jsem už unavená, třeba večer a chci už si jít lehnout nebo koukat na nějakou detektivku a ono mi to přijde a já nemůžu říct, hele, tak až ráno, jo, jako děti, když jim řeknu, aby vyklidili myčku. Já musím říct děkuju a říkám a jsem ráda a těší mě to, ale jenom jako někdy jsem unavená, takže ten proces to prostě, já si myslím, že se to dá vycvičit a tím, že já prostě jsem roky pořád psala, rýmovala a vymýšlela melodie, tak teď si prostě už jenom sednu, nadechnu se, vydechnu a začnu se soustředit a jde to. Ale nemusím u toho mít žádný zvláštní podmínky. Mm-hmm. Někdy jedu autem, někdy mají nádobí. No. To je jedno. Neuvěřitelný dar z mýho pohledu. Já jsem kromě pár hromad uhlí nesložil nikdy nic, takže jako pro mě je to naprosto neuvěřitelný. Ale jakým způsobem ještě vlastně ty písničky tak nějak ohlazujete a dokončujete? Je to tak, že ten nápad, že se k němu vracíte a pořád vylepšujete, anebo prostě tak, jak to přijde, tak to už je ta konečná podoba a radši do toho nesahat? No tak já nevím, záleží na typu písničky, jo. Teďka třeba si víc hraju s tou instrumentální složkou, tak tam samozřejmě jednak to musím nacvičit a tam to třeba motivicky trošku s tím pracuju, s tím doprovodem, když je to jenom písnička k tomu pár akordů, tak tam prostě to přijde tak, jak to je, i ta forma, to už za ty roky prostě vím, jak tu formu chci udělat, takže na tom zase tolik neotesávám, jo, ale... A jak to děláte, když umíte na tolik nástrojů, tak jak vás napadne, který tam použít, nebo to měníte? To on si řekne. Jo? Ta písnička má svůj nějaký charakter, ano, který to vyžaduje. Ano, ono si to řekne, mě to k tomu nástroje táhne, teďka jsem strašně dlouho nenapsala nic na akordeon, ale to není tak, že bych na něj navždy zanevřela, ale prostě teď je to takhle, teď jsou to ty drnkací nástroje, ať už ukulele, kytara nebo banjo a ty klávesový teďka tolik nehraju, ale
to se zase vrátí. Mm-hmm. Když říkáte, že ty nápady takhle přichází sami a nepotřebujete k tomu nic zvláštního, dalo by se třeba připustit to, že když nějaký nový nástroj ovládnete, tak v tom je ta inspirace, že vlastně v tom taky může přijít nějaký ten nápad? Jo, samozřejmě, že ty nástroje jsou inspirativní. Pro mě je teďka inspirativní teda ta výuka, to, že já se sama učím hrát na tu kytaru, protože zblízka pronikám do toho, jak skládají jiný písničkáři, jiní autoři a jednak si utvrzuju svoje postupy a jednak se učím nový postupy a to je samozřejmě strašně inspirativní. Takže já mám teďka takovou druhou konzervatoř. Výborně. A hlavně máme dvojcédéčko před sebou, ze kterého si zahrajeme další věc. Co byste navrhovala? Já bych navrhovala první písničku z druhého disku a ta se jmenuje Mraky jdou. Všechno za sebou teď nechám, celý tenhle divný kraj, kde daří se jen blechám a děti krade krve saj. Muže, co mě málem zabil a druhýho, co dluhy nasekal, hlas, co mě vprostřed písně zradil, všemu mávám zdaleka, ho, ho. Mraky jdou, opouštím kraj pod šedou oblohou, ho, ho. Mraky jdou, opouštím kraj pod šedou oblohou. Mrtví rodiče a děti nechám v zemi klidně spát. Život strašně rychle letí, není čas, proč já se ptát. Já jsem přišla kvůli mámě, ta už dávno nežije. A teď je to zase na mě, jak život s dětma prožije. Ho, ho, mraky jdou. Opouštím kraj pod šedou oblohou, ho, ho, mraky jdou. Opouštím kraj pod šedou oblohou. Pod šedou oblohou, ho, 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 mraky jdou, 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 opouštím kraj pod šedou oblohou. Ať tam bude, jak tam bude, hůř už nemůže tam být, prostě zbalíme se budem, snad pán pekel dá nám glejt. Psané je jeho vlastní krví, že nás z moci propouští, utře uplakaný brvy, vítr, co slzy osouší. Ho, ho, mraky jdou, opouštím kraj pod šedou oblohou. Ho, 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 mraky jdou, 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 opouštím kraj pod šedou oblohou. Ho, ho, mraky jdou, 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 opouštím kraj pod šedou oblohou. Hostem ve studiu je Raduza, probíráme dvojalbum Nebe je odemčené. Vy jste před chviličkou zmínila Pepu Štěpánka, kytaristu, jehož jméno tady opakujeme velmi často, protože on se objevuje na mnoha studiových albech. Na všech. Na všech prakticky. A já jsem tam juknul i na ten spodek, tedy na bicí a na basu. To jsou velká jména, ale já se vás zeptám, kdo teda ještě kromě Pepi Štěpánka s vámi spolupracoval na tom albu? Miloš Dvořáček ještě. Ano. Takže Miloš Dvořáček a Pepa Štěpánek, to je složení mojí kapely Stálí a Jendal Stibůrek se Steinem. Tak to jsou moje oblíbení hostující muzikanti. A s tím jezdíte potom, když máte vystoupení s kapelou, tak to je... Tak nebo jezdím teda s Pepou a s Mildou. Jasně. Dobře, takže pro muzikanty, anebo ty, kteří se orientují, tak sami slyšíte, že prostě je absolutní špička. Ono to samozřejmě na tom albu musí být znát, ale my jsme nakousli už i to, že vlastně se tam objevil ten Robert Křesťan na té písničce, kterou jsme hráli. Písnička, jejíž téma, zejména v posledních dnech, je, řekl bych, trošku řežet úplně do živého. Počítali jste třeba s tím, že když se tahle ta píseň objeví na tom albu, že byste zrovna mohl být nějaký rádiový hit?
co? Tak to mě strašně pobavilo tohle. No já jsem nikdy nepočítala, že bych měla nějaký rádiový hit, to tak vůbec není. Já se kamarádím už dlouhou dobu s Lubošem Malinou a s Malina Brothers a byla jsem se podívat, když hrál Luboš s Druhou trávou a s Křesťanem v Berouně u nás a strašně se mě to líbilo a říkala jsem si, že to je tak hezký a já jsem měla taky štěstí, já jsem si zaspívala třeba Svabim, no a teď bych jako si třeba zaspívala s tím Křesťanem, to by bylo hezký a co bychom tak jako zpívali a no a když ten Křesťan, tak to by třeba chtělo jako novou písničku, tak ale jestli on by chtěl. A pak jsem říkala, no ale když já nevím, jestli chce, tak se ho musím zeptat, jinak se to nedovím. Tak jsem za ním šla, zeptala jsem se ho, kdybych napsala hypoteticky pro nás duet, jestli by ho hypoteticky se mnou zpívala, on řekl, že hypoteticky jo, tak já jsem do druhého dne napsala písničku, tu jsem mu poslala a on řekl, že teda jo a tak jsme to spolu naspívali, no. A písnička se líbí. Tak to vzniklo a písnička se líbí. No líbila se nám. Líbila se nám a tak myslím, že je z toho znát, že jsme to zpívali opravdu dohromady ve studiu a že jsme měli pocit nějaký jako přátelských blízkosti. Nebo aspoň já teda nevím, jak. Což zrovna u písně s tímto tématem je více než důležité. Co si zahráme dál? No já bych tuhletu písničku Ty dobrý lidi ráda nechala úplně nakonec, protože je to takový poselství. Teď bych ráda pustila písničku, kterou proslavila Joan Baez, moje oblíbená písničkářka. A je to tradicionál, není to politicky angažovaná píseň, ačkoliv jich Joan Baez měla spoustu. A je to překlad anglického tradicionálu někdy z poloviny 19. století, jmenuje se Silver Dagger. A já jsem to přeložila jako stříbrná dýka, je to téměř slovo od slova přeložený ten originál. Lásko má, matka jen dřímá, tak nespívej, já tě nevzbudím. Stříbrnou dýku v ruce třímá, to probudlo můj závoj svatební. Ať se lásky bojím, mi matka říká, že nestálí a zrádní muži jsou. Ať se jejich sladkých písní zříká, jen slibují a pak. I můj otec prý je jen sryční tulák, což je děs má dlouhý tisíc mil a v jeho oku každém se srdce houpá, co nějaké sing love song.
Povídám si s Raduzou o novém albu, ale teď zase na chviličku odbočím od muziky. My jsme mluvili o té spoustě nápadů, že přichází prostě najednou z ničeho nic. Je třeba i to důvod, že už jste napsala, jestli, a zase nevím, jestli moje informace jsou správné, dvě knihy? Já si to musím spočítat. Napsala jsem pro děti. Ano, o těch pohádky, mluvím. Pak jsem napsala povídky. No a pak jsem napsala dvě takové knížky k těm CDčkům, že jo, k maratonu příběhu běžce jsem napsala knížečku povídek a k tomu Muži s bílým jsem taky napsala takovou novelu, nebo nevím, jak bych to nazvala. Tak abych použil slova klasika, ještě o víc je to víc, takže celkem teda pět asi, jak říkáte. Asi, jo, a napsala jsem divadelní hru veršovanou pro děti. No tak to znova potvrzuje ten široký záběr neuvěřitelný. A je to ten přetlak těch myšlenek a přetlak těch nápadů, nebo jak k tomu došlo? No, když jsem bydlela na Kladně, tak mě oslovili z kladenského divadla Lampion, jestli bych pro ně nenapsala nějakou pohádku, tak jsem jí prostě napsala, no. Když no, oslovili, tak jste jí napsala, no. Jo, jo. A co na to děti, na pohádku? Byli jako kritici, líbilo hodnotili? Se jim to, jo? Líbilo se jim to byla pro mě největší pochvala, že se to líbilo dětem. Teď jsem, natočili jsme to vlastně jako audioknihu s hercema z Národního divadla a jsou tam i písničky a já tím, že je to celý ve verších, tak se u toho hodně baví i dospělí. No. Když jsme u těch dětí, jde některé ve vašich šlépích, budou z nich muzikanti? Já si myslím, že muzikanti ne, i když myslím, že oba dva nadání na to mají. Moje dcera tvrdí už od 9 let, že bude výtvarnicí a že bude ilustrovat knihy. Opravdu moc krásně maluje. Ale teď jí to trošku začíná táhnout k té muzice, hraje na klavír a na elektrickou kytaru, ale ne nevím co, protože ona si to hraje do sluchátek, zahrát mi nechce. No a můj syn ten chodil na kytaru, myslím si, že hezky zpívá, ale ten by chtěl být herec, ale krom toho má takový velmi zvláštní styl psaní, jako prózy, ale on psal i básně teda. Teďka píše hlavně prózu, má velmi zvláštní styl vyprávění, který mně se moc líbí. Tak možná, že třeba bude spisovatel, nebo to je jedno, co budou, ale hlavně, ať se jim to líbí, protože... To umění tam ale v tom rezonuje, to je jasná věc, kde se to vzalo ve vás? No, tak u nás všichni zpívali, hráli, hlavně z té maminčiný strany, že jo, dědeček, strejda, pradědeček hrál na housle, všichni. A myslím, že ta muzikalita, to je zajímavý. Já jsem letos k Vánocům mě, sourozencům a dětem koupila DNA testy. Ty testy jsme si udělali a zjistilo se, že já jsem z 51% z Balkánu. Takže když se mi ty děti posmívali, že jsem Romka a můj dědeček si ze mě dělal v dětství legraci, že jsem malá Turkyně, protože jsem tak počerná, tak oni měli pravdu. Oni to poznali. A to neměli DNA oni testy. Oni to instinktivně poznali, jo. Takže, no a pak tam mám nějaký vikingy, taky docela velký procento, pak Balt a těch Slovanů tam mám asi jenom 12%, ale díky bohu tam jsou, protože já jsem hodně svázaná s tou slovanskou melodikou, s tou lidovou písní tady toho regionu, ve kterém žiju. A možná, že ta nespoutanost a to, že jsem absolutně bez zábran v té tvorbě, tak to je právě z toho Balkánu po těch předcích. Teď, když jste tohleto objasnila nějakým způsobem, že vlastně se ve vás pere těch kořenů mnohem více, je možná to trošku jako spojit, nebo je možné to trošku spojit s tím, co jsme říkali na začátku v té velké oblibě s různými kulturami a vlastně jejich lidovými písničkama. A přeci jenom existuje něco, co vám je jakoby srdci nejbližší z toho, co spoznáváte. A co to no, je? No samozřejmě, to je ta česká lidová písnička, to, co jsem poslouchala celý dětství. My jsme neměli žádný přehrávač, teda rádio jsme měli, že jo? Ale žádný přehrávač jsme neměli, takže veškerá hudba, kterou jsem slyšela, byla ta, kterou jsme my produkovali. Takže to byly lidové písně, městský folklor a trampský písničky, na tom jsem vyrostla a to mi nikdo neodpáře a to tam prostě je. Trošku jste mi nahrála na příští otázku, ale teď si dáme muziku, takže co si dáme dalšího? Tak si dáme písničku, ve které zpívám francouzsky, Bůh ví proč, fakt netuším. Přišlo to. A já vždycky říkám, že z téhle písničky bude hit, protože si každý zapamatuje, jak se jmenuje. Jmenuje se totiž Quand tu m'as dit. Country Radio. Thank you.
Kdo ví, kde tenkrát potkali se, možná na nábřeží a možná nad chlebíčkem v bufetu. Možná lásku hledali, či jen chtěli den přežít, nebo bloumali jen po slepu. Noci o samotě jsou tak dlouhý a mladý tělo hřeje líp než peřina. A tak si dali na kuráž do bůh ví kolikátý nohy a zjistit šli, kde anděl peří má. Quand tu m'as dit que tu m'aimais, j'ai perdu mon corps, mon cœur. Quand tu m'as dit je t'aime. Quand tu m'as dit que tu m'aimais, j'ai perdu mon corps, mon cœur. Quand tu m'as dit je t'aime. Snad otázku neslyšela, nebo nikdo se jí neptal, nebo její anděl strážnej spol. Když jí vlasy hladil, když jí líbal, když jí šeptal, všecky dopisy a mosty prostě spal. Máme život před sebou tak dlouhý, pojďme spolu žít ho na doraz. A pak andělu strážci zlámal temný anděl touhy, srdce, křídla a nakonec i pas. Tu m'as dit que tu m'aimais, j'ai perdu mon corps, mon cœur. Quand tu m'as dit je t'aime. Quand tu m'as dit que tu m'aimais, j'ai perdu mon corps, mon cœur. Quand tu m'as dit je t'aime. O samotě jsou tak dlouhý, pojďme spolu žít jen na doraz. A pak andělu strážci zlámal temný anděl touhy, srdce, křídla a nakonec i pas. Quand tu m'as dit que tu m'aimais, j'ai perdu mon corps, mon cœur. Quand tu m'as dit je t'aime. Tu m'aimais, j'ai perdu mon corps, mon cœur. Quand tu m'as dit, tu m'as dit, je t'aime. Quand tu m'as dit que tu m'aimais, j'ai perdu mon corps, mon cœur. Quand tu m'as dit, tu m'as dit, je t'aime. Quand tu m'as dit que tu m'aimais, j'ai perdu mon corps, mon cœur. Quand tu m'as dit, tu m'as dit, quand tu m'as dit, tu m'as dit, quand tu m'as dit, tu m'as dit, je t'aime. Tak a my se pomalu blížíme ke konci. Mým dnešním hostem je Raduza a já se zeptám aspoň tak na okraj, vy jste to trošku nakousla, váš vztah a tramping samozřejmě. Jezdíte pořád? No, já nevím, jestli se to dá nazvat trampingem, já jsem lukostřelkyně, střílem 3D lukostřelbu a ATL-ko, to je tradiční lukostřelba. A to vždycky spíme někde v lese, v přírodě a běháme v přírodě a tam střílíme z luku. Sama jsem naposledy na trampu byla, no, to budou 4 roky, že jo, ono dlouho jsme nikde nebyli, to jsem jela do Norska sama pod Širák na týden. Jo, ale s dětma jsme, a to jsme byli v lockdownu, to jsme si vzali batoje, šli jsme spát do lesa a měli to děti dobrodružný, přišla tam ráno liška a štěkala na nás a byla opravdu od nás asi 2 metry, děti z toho byly úplně vykulený, tak to bylo super. Takže jo, jenom jako nevím, jestli bych byla nazvaná pravověrným trampem, nechodím v maskáčích, chodím v tom, co mám zrovna po ruce, aby mě to bylo příjemný a stan sebou teda nenosím, protože já tvrdím, že když je hezky, jak stan nepotřebuješ, ne, když je hnusně, tak přece ho nebudu mokrej balit, jo. To je zase další úvaha, která má v sobě hodně pravdy. No ale jinak moje rodiče byli trampové, byli členy osady, jezdili jsme, já se chlubívám tím, že jsem spala pod Čerákem už v prenatálním stavu. Jezdili jsme na srub do Krušných hor, do Aumíle, který jsem pak dokonce i vystopovala, kde stával, on vyhořel. Jo, jako mám k tomu kladný vztah a když maminka zpívala, tak to vždycky byly trampské písničky nebo lidový, no. Dobře, děkuji za osvětlení. Náš čas pro povídání se naplnil samozřejmě, kdybychom měli další hodinku, tak bychom se určitě dověděli ještě něco zase zajímavého, ale... To stačí.
těžší. tak třeba u toho dalšího CDčka, na který je zaděláno, jak jste říkala. Už je napsaný. Nebo jeden a půl. No, no. Jeden a půl, no, no. Takže se budeme těšit, že to přijde co nejdříve. Já to budu zdržovat. Když říkáte, že to budete zdržovat, jak moc to budete zdržovat? Co nejvíc. Co to znamená, kdy se můžeme těšit? No já myslím, že na podzim bych mohla jít do studia. To když slyší někdo, komu trvá CDčko 8 let, tak musí šíleně tlouct hlavou o stůl. Ne, jako. Ne to, já za to nemůžu. Ne, a my jsme za to rádi, takže se uvidíme na podzim znova, jo? To ne. Já myslím, že určitě. Každopádně já vás pozvu, jestli přijdete nebo ne, to potom bude druhá otázka. Děkuju. My si dáme poslední písničku a já předpokládám z toho, co jste říkala v průběhu povídání, tak si dáme právě tu. S Robertem Křesťanem, jmenuje se Dobrý lidi a je to moje poděkování všem lidem, který mi kdy pomohli a který vůbec pomáhají a který za to nic nechtějí. A je to kolikrát taková tichá pošta pomoci, kdy někdo pomůže mně a já už mu to nemůžu oplatit, tak pomůžu zase někomu jinému a on zase někomu jinému. A prostě těch dobrých lidí je daleko víc, než jsem si kdy myslela. To jsem poznala v těch těžkých a škaredých dobách. Je jich hodně a všem moc děkuju. Hezčí tečku si domím představit. Děkuji, že jste přišla. Mějte se krásně a děkujeme za pozvání a vy se taky mějte krásně. Naschledanou. Kolikrát už prostřed pouště bez šatů jsem nahý stál, čekal na cvaknutí spouště zrazen těmi, jež jsem miloval. A pak můj nářek pravda utne, již tak těžce jsem si vysloužil, že bez lásky jsem jenom smutnej, ale bez přátel bych nepřežil. Že bez lásky jsem jenom smutnej, ale bez přátel bych nepřežil. Kolikrát se všechno zvrtlo, ze vší mé práce zbyl jenom prach. Ostří ohrdlo škrtlo a o život jsem měla strach. I když ta pravda trpce chutná a málem mě i zabila. Vím, že bez lásky jsem jenom smutná, ale bez přátel bych už nežila. Bez lásky jsem jenom smutná, ale bez přátel bych už nežila. Jsou na světě i dobrý lidi, jsou mají pevný pohled i lpří stisk, jsou jen skromný, tak míně vidíš, ty nikdy netancujou, jak si někdo písk. Kolikrát nahoru dolů půjdem, nikdo nevíme. Od mozolu do mozolu získáme a ztratíme. Až zas život bude hutnej, kéž by přítel mi zas vyložil, že bez lásky je člověk jen smutnej, ale bez přátel by nepřežil. Bez lásky je člověk jen smutnej, ale bez přátel by nepřežil. Jsou v téhle zemi i dobrý lidi, jsou mají pevný pohled i ruky stisk, jsou jen skromný, tak míně vidíš, ty nikdy netancujou, jak si někdo pís. Zas život bude hutnej, kéž by přítel mi zas vyložil, že bez lásky je člověk jen smutnej, ale bez přátel by nepřežil. Bez lásky je člověk jen smutnej, ale bez přátel by nepřežil. Jsou v téhle zemi dobrý lidi, pohled i ruky stisk, jsou jen skromný, tak míně vidíš, ty nikdy netancujou, jak si někdo písk.